Životní příběhy členů rodiny Vostrovských jsou protknuty silným sociálním cítěním a pomoci druhým. Paní Helena Vostrovská už přes 35 let pracuje jako sociální pracovnice na nejrůznějších úrovních. Byla i ředitelkou pečovatelské služby a přestože je už v důchodu, i teď je v této oblasti stále velmi aktivní. V hradecké společnosti Centrum sociální pomoci a služeb pomáhá seniorům. Sama je přesvědčená o tom, že osudy druhých jí nejsou lhostejné už od dětství a zakořeněno to bylo i v její rodině. Moje babička byla na vesnici, protože moji rodiče sem přišli z Jihlavy, tak v jedné vesnici v Kosově dělala bábu bylinkářku a porodní bábu. Takže si myslím, že tam jsou ty kořeny. A já jsem tomu nikdy neměla daleko, takže si myslím, že jsem se s ním skutečně narodila. Nepřímo paní Vostrovská ovlivnila zřejmě i svoji dceru, která také pracuje jako sociální pracovnice, a to v manželské a rodinné poradně. Nevím, jestli jsem úplně vědomě o tom přemýšlela, ale myslím si, že tím, jak jsem vyrůstala v tom prostředí, kde pomáhání, pomoc druhým bylo tak naprosto běžný, že mě nepřišlo, že bych měla asi dělat něco jiného, takže to tak asi spíš vyplynulo ze života v naší rodině. Životní příběhy lidí, ke kterým se sociální pracovnice dostanou, jsou mnohdy velmi neradostné a bolestné. I tady je ale zapotřebí hledat optimismus. Člověk se utvrdí v tom, co si myslí, že to je úcta ke stáří a úcta k hodnotám, úcta k životu. A tam je ta hloubka vůbec toho vztahu anebo toho pohledu, řekla bych i odborného pohledu. Nemůže to být pohled jenom emocionální, to by bylo jako hrozně špatně a hrozně málo. To bychom nevydrželi dlouho pomáhat těm lidem, ale musí tam nastoupit ta odbornost s cílem skutečně jako nápravy určitého stavu, který je špatný. A to je cílem prostě práce v té pomoci. A samozřejmě je pravda, že ty příběhy jsou opravdu někdy hodně, hodně špatné, ale jsou i optimistické. Máme radost někdy z toho, že člověk, který potřebuje hodně pomoci, a my mu tu pomoc poskytneme a on najednou se strašně rozzáří, jo? Dostane jakoby novou sílu a hlavně ta síla je směrem k tomu bojovat s tou nepřízní osudu. A ono v lidí dožil jako něčeho takového silného, tomu člověku strašně pomůže. Pomoc druhým vnímá pozitivně i vnučka. Jsem na ně pyšná, že pomáhají. Ale asi bych to nechtěla dělat. Nebo jako já nevím, jako já nechci, jako že bych nechtěla pomáhat, já bych chtěla dělat něco jiného. A už máš představu, co by si chtěla dělat? No tak trošku, ale jinak se to ještě 150krát změní. A teď aktuálně by to bylo co? Já bych hrozně chtěla jakoby být veterinářkou, ale to chce být hrozně jakoby lidi v mém věku. Hrozně moc, jako kamarádky se tam domlouvali, že prostě budeme spolu veterinářky a tak. A to je taky pomoc, sice ne lidem, ale zvířátkům. Tak třeba je to něco podobného, co dělá maminka s babičkou. No, to je možný. Rodina Vostrovských bydlí ve východočeské metropoli desítky let a neměnila by. To město je úžasný, už jenom v té poloze. Já si myslím, že je zbytečně rozebírat tady, jak ten Hradec je krásný, jaký tam máme perly, jako architektonicky, jak jsme rádi, že jsme měli pana Gočára. A jsem ráda, že v tom jako to město pokračuje, jo, v tom zvalebování. Tak to je jenom o tom, jak to město vypadá. Ale nemůžu se nezmínit, jak nám tady fungují sociální služby. Fungují velice dobře, funguje nám krásné propojení jednotlivých typů služeb. My jsme schopni se domluvit, co všechno člověk potřebuje, protože nejenom je to pečovatelská služba, ale my se domluvíme třeba na zdravotnický péči a známe se mezi sebou, umíme kooperovat ve prospěch toho člověka. A to si myslím, že Hradec si v tomhle tom zaslouží pozornost, protože ne ve všech městech, a já to moc dobře vím, to takhle funguje. A no, to jsem docela pyšná, že se nám to podařilo.